Týden je pryč a je mou milou povinností vybrat vítěze boty dvě. Četl jsem všech 236 tisíc stejných komentářů pod videem a kontroloval všechny odběry a lajky. Jak jsem kontroloval odběry krve, tak asi 23 lidí mělo AIDS. Ale i je jsem zařadil do soutěže a taky oni mohou vyhrát moji botu dvě. Všechna jména z komentářů jsem si pracně napsal na papírky a hodil je do klobouku, odkud jsem pak jedno jméno vylosoval. Přítomen byl také notář Aty, kterého sice nevidíte ani necítíte, ale věřte, že tam byl. A nic nebylo předem s ním domluveno. A teď vytáhnu sebe, jo? A výhercem boty dvě se stává člověk s kanálem Nejfake Plus. Moc gratuluji a všem ostatním přeji hodně štěstí v dalších upřímných soutěžích.